Jo, jinak víš co mám? Ticho. <laughs> Nechrání místo, kde mi ukázat troch. <laughs> Čau, vítám vás u dalšího videa a dneska je to Minecraft už ve verzi 1.19. Ještě mám jeden klip z 1.18 a to je tato Blaze Farma. Dělal jsem mi kvůli tomu, že jsem chtěl mít maxovou kuš na raketky a na raketky potřebujete celkem dost blaze powderu. Takže jsem musel udělat na to farmu, protože jsem to fakt nechtělo farmit. Je to zase u ke Craftu, design vám hodím do popisku. Je to celkem jednoduchá, akorát si musíte dát bacha, ji dobře osvítíte, když ji stavíte. Vřesně mě se tam furt spomnuli Blazeové, jak jsem si to špatně osvítil. A zabralo mě to asi tak trojnásobně díl času to postavit, než vůbec bylo zamýšleno. Ale farma funguje fakt perfektně, sice není úplně kompletně avkovatelná, ale stačí, že jenom čekáte dolů a zabíte je mečem. Takže pokud máte looting 3, tak máte z toho úplně tu nejlepší efficiency, co můžete mít. Pak jsem hledal nějaké Asian City, bohužel jsem nenašel, ale Hydros našel, takže si sice lootl Swift Sneak 3, ale pak mě vzal tady do tohoto Jášku, jak já nemám gamu teďka, tak to vypadá úplně. A jako já tady jojím tu dřevo, ale nevím, jestli něco slyší. A já mám, já mám taky toho, ale tam to už vidím ty. Zostaneš tam střelím kušíš? A to je takovou základnu. Kde jsi ten krašťák? jako mám stack, tak dřeva, jestli jako... já potřebuji krafťák akorát. No tak jo. Vždycky to takhle, ať to ne nevydává zvuky okolo. No a dobré. Je. Yeah. Jo, jinak víš, co má? Já nevíc, nevím <laughs> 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 tady mám? Ticho. Žádný místo, kde mi ukázat troch. Z to lepší se mohl vybrat. a dám tady irple a si tam trošku gamu, ať taky něco vidíte. Ano. ty máš svých dvou, že už jsi si jedno lootl, že? Ano. Jo. A musíš volkovat na vlně? Nemusíš, ne? Nevím. Já to zkusím. Podle mě jenom mimo vlnu musíš volkovat. Sneak100 <laughs> Reference na Skyrim. Jdu vytěžit? Jo. Tak počkej, já to zkusím, jo? Třeba, třeba se nic nespavne. Nice, takže na vlně můžeš běhat. No, nechceš půj... no. Jo, či... Takhle to bude fungovat. Zkus ten souzkou, jsem zadrničit. Shit. Uh, jo, ty stejně zastavili tento blok. No. Uh, to se spavnuje, nebo ne? Po třetí až. Se to tak jste měl, já nevidím nic. Však to bude takhle furt, že jo? Když hit uh, hitneš ten. Takže vůbec zase dostal. Čekej, takže. A máš tady něco. Budeme to brát asi všechno, na Já to druhé. Tak. No a pak jsme tady jak maravenci různě obestavili. A mně se to podařilo aktivovat po druhé, takže už to bylo celkem close. A fakt jsem se bál, protože jsem vůbec nevěděl, co jak a Varden dává. Ale pak mi padl Sneak 3. O, trojka, ho. Takže jsme se vrátili zpátky, a já jsem si to hodil na gatě. Já třeba vydávám bloku Firon. A here. Uh, hop. Tak en velká. Vůbec by to neslyšeli. Tak si sneak 3. Aha. Já škoda, Vzal vlastně Moje. <laughs> Do to... No, Za anebo... Do to te... Do, To, je fast. No a pak jsme šli proskumovat dál. Zase vám tady hodně nějaké ty cinematic záběry. Já jsem se teda podstatě se snažil zničit všechny ty spavnery. A i když se mě to teda trošku potom vymstilo, tam ten portál. Já mám ještě stacka full. Pytla. Nevadí? Musím teda říct, že opravdu to bylo otravné, ještě když nemáte zaplou gamu, vůbec nic nevidíte. A já jsem rád, že tady mám aspoň ten replay mode a můžu se zpětně na to podívat. Pak jsme teda našli Redstone, co je pod tou bránou, tak jsme to tak nějak prolézali, ale nic zajímavého tam úplně nebylo. I když Jidros říkal, že to mají být nějaké tajné dveře, ale nic jsme nenašli. Pak jsme teda šli ven, já jsem pokračoval v mém difuzování spavnerů. No a pak se stala taková trošku nemilá věc. Podařilo jsem mě spavnout Wardena. no samozřejmě panicky jsem tak trošku odletěl, jenomže že jak vůbec nic nevidíte, tak jsem to narval snad do všeho, co teda jako šlo. Ale furt jsem se teda snažil jako chodit a co nejvíc ničit ty spawnery. Tady jsem úplně nečekal, že by to mohlo udělat zvuk a nečekal jsem vůbec, že by to mohlo spavnout dalšího. Tak, obec teda jsem to vůlama, že by to nemělo dát zvuk. A kde jsi? On to spavnul dalšího. Takže jsem to narval, jsem do všeho, co šlo. Nejdaleko si od té hlavní brány? No a pak jsem našel jeden takový safe spot. <laughs> Že jsem teď nic neviděl a letěl jsem. Je, yeah, spavnul jsem dalšího, tak už tu máme tři. Uh, nechodil bych tam, kam jdeš. Jako to nad tebou. Já vidím. Je, jedna. ups. Doufám, že na replay modu se aspoň budu moc podívat do všeho, čeho jsem narazil. To je pro mnou jeden. Ten u Ten už jsem jeden, jedenkrát aktivoval. Možná teď po druhé, jak jsem letěl kolem, tak... By bylo, bylo dobré možná defusenout. No, přesně ten. Takže já to nemůžu položit tady, tak protože... Když to... Otíkej! Nevidím nic. Dobré, jsi safe. Jsi někde nade mnou. Jo, když si zapneš Entity, tak vidíš Entity. A jakože ty. Jejo, jo, F3 plus Hitboxy. Jo, hitboxy, tak. Nic nevidím, to je hrozné. No seat night <laughs> vision. Čuchá pode mnou, svině. Tak jo, toto bude od nás pro dnešek všechno, příště se můžete těšit na fight s Wardenem a já se poroučím. Zatím, ahoj.